Nacházíme se na realizaci ve firmě ProBio ve Starém Městě, která jako palivo používá sůdky nebo plevy ze špaldy, což je druh pšenice pravděpodobně. Je tady realizace s kotlem Multibio 350, který je v kombinaci s kotlem Multibio 200, který tady frčí už někdy od roku 2016. Tahový ventilátor, speciálně upravený od popelnění. Tady popel se tahá tady trubkou dopravníku mimo budovu. Je provedení krátké smyčky 30. ventilu čerpadlem. Kouření. Distribuce teplé vody do systému. Můžeme se podívat jako tradičně už na spalování do kotle. Poněkud větší žár. Tady si můžeme říct, popel bílej, krásně jako vždy. Nikce kotle suchej. Ostatně tak, jak jsme u Multibia zvyklí. Já to zavřu. Vidíme silo pro palivo. Palivo jsou lehký špaldový slupky, prostě plevy. Nahoře je přívod paliva přes odsávací systém do sila. Myslím si, že záměr je takový, že tohleto celé místo bude jako silo na palivo a tady už jsou připravené šachty na celkový podávání potom paliva z podlahy do sila. Tady je vidět přívod paliva z vedlejšího prostoru vedle kotelny, kde je umístěno silo. Vlastně špalda se sem dopravuje. Kapacitní čidla, která hlídají hladinu paliva přicházejícího do hořáku. Jinak kotel je plně ovladatelný přes internet. Vlastně obsluha vidí to, co je na dotykovém displeji, to vidí mobilním telefonu 100% plnohodnotně, takže je vzdálená zpráva bez problému. Kotel se dá ovládat, upravovat spalování. Spalování je řízený lambda sondou, takže kotel má účinnost přes 90% a je to neobvyklý na takovýhle palivo, který používá tady firma ProBio. Ještě záběr na přední stranu budov, vlastně ze dvora. Tady za tím černým barákem na první straně kotelna a další výrobní prostory. Že vytápí dva kotle Multibio na špaldu.